Ticho. Do piči! Mutněte se, všichni se mutněte povinně. Mutněte se a ať mluví. A jsme čas na 12 hodin. Už nemluv, ty vole, už nemluv. Mutni se, Kiri, mutni se. Píči. Tak co, můžu? Jo. Takže já vás tady vítala, chtěla se rozdousit s mými bývalá velitelů, jo. Mě byla moc smutno, protože on umřela. Ale počkala, to nebyla hlavní myšlenka, vy jestli chtěla rozloučit, tak by mohla navštívit naše bistro. On když umřel, tak mi nový maso donudl, jo. Teďka sleva 30%. Disconnected from your channel. Ty pičo. Dobrý, já děkuju všem, jo.